Pane Starka, ježiš, co vy to zase dělal, vy šéf jeden? Co to děláte tady? Ty říkej se, jak se říká pudínko. Takže jak si představte, že jsem vzal vánočku. A co to tam dával? Chocolate bread pudding. No, čokoládu dal do mlíka, vařil to. Potom tam nadal trošku alkohol nahoře. A potom to dal do pece. A uvařil to takhle. Vejce taky tam je. A taky tam je vejce, říká. A takže to je taková jakoby žemlovka, by to asi tak měla říct. Těšíme se. Je. Yeah.